Renmotor Jinolice, kluci, hodně štěstí. Martin Tomáš Pepa, to je trojice, kterou vidíme na zadku, vypadá to naprosto parádně, takže uvidíme, jak kluci dokážou se stříknout. Krpy na Bčkách, Benda na rozdělovači, Štěpán a Michal jsou na proudech, kluci zaklekávají, voda Bendy, jakých 14:08. A jaký je čas? Jaký je čas? 15:57! 15:57! Motor Jinolice! 15:57! 15:57! Tohle je nový rekord Extraligy! 15:57! Rekord Extraligy! 15:57 pro Renmotor Jinolice, něco naprosto neskutečného. 15:57 vlevo jste mohli vidět od Michala nádherných 15:48. Výsledný čas tedy od Štěpána 15:57.